Tři mrtvé lovecké psy nalezla policie o minulém víkendu na soukromém statku ve Vchynicích na Litoměřicku. Čtvrté zvíře bylo v kritickém stavu odvezeno do psího útulku v Řepnici. Majitel psů zřejmě nebyl v objektu delší dobu. Tři psy uhynuly, žízní hlady vlastně, a tady ten pes byl zachráněný podle veterináře pana doktora Káněnského z Třebenic. Ho dělilo od smrti asi 24 hodin. Je to trestuhodný čin, je to skutečně prokazatelné týrání zvířat. Nemuselo by k těmto případům dojít, kdyby byli lidé, občané, hlavně na vesnicích, kde si každý vidí do talíře, více všímavý. Případ byl předán k šetření kriminální policii. U uhynulých psů byla nařízena soudní pitva. Pokud se majiteli prokáže vina, hrozí mu za zanedbání péče o zvířata a jejich smrt až půlroční vězení. Jedno je ale jisté, zachráněný pes, který se bude podle veterináře vzpamatovávat z nejhoršího minimálně měsíc, se k původnímu majiteli už nevrátí. Pokud je nařízeno krajskou veterinární správou odebrání zvířete za zanedbání péče o zvíře nebo opuštění zvířete nebo týrání zvířete, tak tento pes už nebude nikdy majiteli vydán.